Nazdar lidi, tady Nakaši a vítejte u tohohle velice speciálního videa, protože dneska vám představím obrovskou novinku, na který jsem pracoval skoro rok. Ano, je to tak, vážení přátelé. Skoro rok už pracuji v offscreenu, mimo všechny videa, mimo všechny streamy, v tajnosti, a nejenom já, ale celý tým lidí, na týhle tý velký novince. A konečně, vážení přátelé, dneska je ten den, kdy tahle ta novinka může jít do světa, do otevřené bety. A to znamená, že si ji můžete zahrát vy taky. A no a co to vlastně je? Je to nová speciální hra. Je to hra v Minecraftu samozřejmě a je to, dalo by se to považovat za minihru, ale není to úplně klasická minihra. Jmenuje se to Dungeon Escape a je to na Beastbloku, takže na serveru, kde jsem právě teďko, můžete si přijít zahrát. IP adresa je mc.beastblock.cz, vidíte to tady nahoře v té cedulce, nebo to případně máte napsané dole v popisku tohohle z toho videa. Doražte, je to na verzi 1.17.1. No a já vám teďko tuhle hru představím. Tahle hra je úplně total custom udělaná. A většina toho, co tady uvidíte, je vytvořená námi a použili jsme jenom pár pluginů, který poskytují takový ty úplně základní funkce, jinak je všechno. Totál všechno udělaný od nás. A všechny stavby jsou naše, a všechny modely jsou naše a všechno, co tady uvidíte, je taky naše. Jak říkám, je na tom opravdu, ale opravdu hodně práce a nejenom mojí, ale celého týmu tady z Beastbloku, takže tímto bych je chtěl pozdravit a poděkovat za to, že to tady takhle se mnou zvládli. No a o čem vlastně Dungeon Escape je? Je to hra, která je na principu roguelike. Pokud vám to nic neříká, tak roguelike je styl her, ve kterým procházíte danou hrou po každý znova a znova, ale po každý je ta hra jiná a po každý se můžete zlepšovat jak ve svém skillu a ve svých znalostech o té hře, tak i v tom, co máte za vybavení. Jak si můžete všimnout, tak já tady u sebe mám nějakou kost, zajímavé, a místo štítu mám dveře železný. A k tomu se dostaneme za chviličku, pak tady mám ještě prak. Hustý. No a na hlavě mám čelenku. A ještě takovýhle pěkný brnění. Tohle to všechno vychází z příběhu téhle z té hry. A asi ten princip vám vysvětlím za pochodu, ale ještě tady máte obchodníka, kde si můžete kupovat speciální zbraně, štíty, luky a hetky. No a tady naproti, kdybyste nevěděli, tak tady si potom můžete ty dané věci nastavit. Tady na to stačí kliknout a můžete si to změnit, pokud už tam budete mít nějaký odemčený. No a pojďme se pustit. Máme tady tři módy. Zatím běží dva, na tomhle tom ještě pracujeme, ale je tady normál mod, to je, že hrajete sami. Je tady co-op mod, to znamená, že si k sobě můžete vzít nějakýho kámoše a budete hrát ve dvou a budete se doplňovat, pomáhat si a tak dále. No a tady ještě versus mod, na kterým ještě pracujeme, ale tam budete moc hrát proti lidem. PvPčko. Bude to zajímavý, vážení přátelé, já se na to velice těším. Každopádně, pojďme se pustit do normál modu. Tady už se dostáváme do toho, proč mám u sebe kost, proč mám u sebe dveře. My se totiž jako postava téhle z té hry nacházíme ve vězení, kam nás uvrhl nevíme kdo, je to zatím tajemství v tomhle tom bodě příběhu. Každopádně, tady jsme si vzali dveře, který tady vypadly z naší cely, takže máme je jako štít. No a tady jsme kamarádovi vzali stehenní nohu. Chudák. No a co nás teďko čeká? No nás čeká utéct z tohohle, z toho vězení, z tohohle, z toho žaláře. No a postupně různýma růmkama projít až nakonec a dostat se třeba někam ven. Ale tím nás budou provázet jisté věci. Tak za A, jak se dostaneme ven? No, je to jednoduchý. My totiž tady musíme vylutovat speciální truhlu. Tyhle ty truhly provází celou hru a vždycky v nich dostanete na výběr jednu ze tří věcí. A ty věci se jmenují artefakty a můžete je potom najít tady v přehledu artefaktů. No a my tady máme na výběr doktora Gregoryho, flashové boty a nebo taky brousek. OK, já si vezmu taky brousek, i když je to asi, no, z tohohle z toho výběru bych si vybral flashové boty, ale vezmu si taky brousek, aby vám předvedl princip. Ten brousek nám totiž na naší kost, on nám ji nabrousil a nahodil nám na to sharpness jedničku. No a přesně na tomhle tom principu fungují tyhle ty věci. Vždycky vám něco zlepší, přidají, a nebo něco zhorší.
ale zase něco přidají. takže tak, je to opravdu náhodný a tyhle ty věci nemají popisek schválně, protože na vás bude, abyste si je prozkoumali a naučili se, co jednotlivý ty věci dělají. To vychází z toho žánru roguelike, většinou se to takhle dělá. Takže pojďme se pustit, tady se nám otevřel portál do další místnosti, kde se nám, máme tady takhle lávu, kde se nám spavnuli nepřátelé. Ty nepřátelé se spavnou náhodně a mají vždycky náhodný počet životů, nebo respektive ne úplně náhodný, ty počty životů se zvyšují s tím, jak procházíte těma růmkama. A jsou tady i různý typy růmek. Hele, tady máme nějakýho oživlou mrtvolu rytíře a pavouka, ty bláho. To si můžete taky všimnout, je jedna zásadní mechanika hry a to, že se mi nedoplňují životy. A to je ten důvod, proč si budete muset dávat pozor na to, abyste tyhle růmky prošli s co nejméně utrženými životy. Protože cesta bude dlouhá a nepřátelů hodně, ale jak říkám, artefakty nám v tom pomůžou, no a cestou možná, nebo zcela určitě, potkáme i nějaký bosse, který nám přidají potom speciální menu, která se jmenuje Boss Tokeny. Tady nahoře na obrazovce můžete vidět, že já už jich mám 25 a za ty si potom můžeme něco kupovat. Každopádně, čím těžší je potom boss, tak tím víc toho dostáváte. Tak, ty brďo, já tady mám oboruční čoňku, steroidy, anebo léčivý prášek. máme tady třeba steroidy, které jsou prokletý. Což je zajímavá věcička, protože právě ty prokletý itemy, tak vám dají něco špatného, ale něco dobrýho. Takže nevíte, jestli jako dopadnete hůř, anebo dostanete něco dobrýho. Takže já si pro jistotu, léčí prášek zatím nepotřebuju, i když ten je takový zajímavější, ale k tomu se teď nebudu vyjadřovat, na to si přijďte sami, ale vezmu si obouruční činku, protože ta, pokud si dobře pamatuju, tak by mi měla přidat dvě úrovně sharpnessu na můj meč. Takže pojďme pokračovat, máme sharpness trojku tady na meči, takže teďko, ježišmarja! Kamikaze Creeper. No je tady pár takovýchhle hodně zajímavých bossů. A mimochodem, pokud vám můžu doporučit, tak používejte štít. Jo, protože, jak říkám, životy jsou velice, velice zajímavá věc a no, není radno o ně přicházet. Tak, a jejda. Tady tyhle ty vydrskeletonové jsou velký oříšek v téhle hře, na ty si dávejte velký pozor. Ale pokud se vám třeba povede, že trefí toho před váma, to je taková vychytávečka ve hře, tak ten se naštve a půjde na něj. Au, ale teď jsem dostal poškození. Tak pojď chuligáne, jeden pekelný. Tak já bych měl používat štít. Máme už jenom 4 srdíčka, ajajajajaj. No a tady máme velkou rumku. Tohle je jedna z prvních velkých rumek, který potkáte a v těch velkých rumkách se samozřejmě spavnuje víc nepřátel, takže bacha na to. A pojďme je tady takhle pokosit. Ale, vážní přátelé, já se s vámi uvidím až u bose. Jestli se tam teda vůbec dostanu, vážní přátelé, ale je došlo, že jsem vám ještě neukázal tenhle ten stylový prak, který je fakt hustý. Počkat, moment. A bum. Tu máš, chuligáne. Plup. Ej, ten prak jsem dělal já, vážím přátelé, hrozně se mi líbí, takže se musím pochválit takhle do videa. Každopádně, jenom využiju tyhle chviličky, abych taky řekl, že pro tuhle minihru, která ještě je v betě, jak říkám, a ještě se tady bude dodělávat pár věcí, přidávat novinky a tak dále, spousta updateů máme v plánu do budoucna, tak scháníme i zajímavé a šikovné lidi do týmu. Pokud jste developer, který umí programovat v Javě, JavaScriptu, a nebo se prostě jenom vyzná v pluginech, prosím vás, nechceme lidi, kteří umí nastavovat konfigy. Potřebujeme vyloženě programátory, kteří se v tom vyznají. Tak dole v popisku bude odkaz na přihlášku tady do našeho týmu. Taktéž, pokud jste někdo, kdo umí dělat tyhle ty modely a umí je dělat dobře, tak přihláška tam bude taktéž dole v popisku. A prosím, jen vážní zájemci, vážně, pokud to jenom umíte. Ale pokud umíte, tak napište. Tak je, vážní přátelé, jsme u bose. Máme tady prvního bose, kterým je v tomhle případě železný golem. Říká, já golem, já zničit, ty utéct. No a já mám jedno srdíčko, takže tohle to bude asi rychlý. Každopádně samozřejmě můžu do něj střílet, že ono. Ty chuligáne, jeden pocem. Zemřel jsem, vážní přátelé, a to je dobře, protože já vám nechci úplně spoilerovat to, co tady všechno můžete zažít v téhle hře. Každopádně, jak říkám, přijďte si zahrát mc.beastblock.cz nebo dole v popisku máte to samé napsáno, je to na verzi 1.17 a je to i pro Vares, ano, je to tak, než se na to zeptáte. No a já si tady půjdu teďko u obchodníka koupit
nějaké to vybavení. Mám 25 boss tokenů a tady tyhle ty bedničky jsou běžné vybavení, neobvyklé vybavení, vzácné vybavení, epické vybavení a legendární vybavení. Na to já samozřejmě nemám, protože tohle stojí 50 boss tokenů, ale vážní přátelé, je tady jedna novinka, kterou jsem vám chtěl ukázat. A to, že možná dobře víte, že na tomhle tom serveru funguje i můj subserver. Je to server pro lidi, kteří mě podporují subem na Twitchi a je tam taková skvělá komunita, kterou tam máme vybudovanou. A lidi tam rádi hrajou, je to něco jako miner, ale ne pro youtubery, ale spíš pro naši komunitu. A donedávna tam mohli jenom lidi, co měli subat u mě. Já jsem si říkal, že pro aktivní lidi tady na tomhle tom serveru by to chtělo udělat nějakou odměnu, aby tam taky mohli hrát a aby se mohli zapojit do takový skvělý komunity, ale zase tam nechceme pouštět úplně každýho, protože pak by ta komunita nebyla tak skvělá. No a tak jsem si říkal, že prosadím jeden takovej speciální návrh, a to ten, že si tady za hraní téhle z té hry, pokud tady budete aktivní, budete moci koupit přístup na ten subserver. Takže je to možnost a pokud si chcete u nás na subserveru zahrát, já tam hraju velice často, tak určitě doražte a můžete si právě tady kupovat. 50 boss tokenů se ze začátku zdá jako opravdu hodně, ale jak budete postupovat touhle s tou hrou, tak to není zas tak moc a pro aktivní lidi tohle to nebude problém. Každopádně, já si tady jdu vytočit nějaké běžné vybavení, vážní přátelé. Tady už máte náhled toho, co nás tady čeká za zbraně. Jsou tady úplně custom zbraně a padl nám zpevněný štít. Tak moment, já si ho jdu tamhle k tomu týpkovi vzít. Odemkl si nový štít, nastav si ho toho divného týpka naproti. Mimochodem, tady to. To je úplně mega. Z mé dílny tady přilba, štít i meč, a to jsem dělal já, musím si pochválit. Každopádně, já si jdu nastavit ten štít a hned jsem tady zpátky. Tak jo, vážní přátelé, máme ho nastavený, je tady, mrkejte na to, zpevněný štít, je to parádička. Jinak, pokud si odemknete nějakou zbraň, u těch štítů to není až taková výhra, že jste to dostali, tam se vám akorát změní skin, ale u některých těch zbraní, tak jsou potom ještě vylepšený atributy, takže je dobře, že nám padnul štít, abyste neměli úplně spoiler toho, co vás tady čeká. Každopádně potom můžete do hry vstupovat s tímhle s tím štítem. Já jsem vám schválně nechtěl ukazovat, co tam všechno mám už odemčený, protože já jsem to tady před začátkem testoval, pak si to samozřejmě vyrezetuju, abych měl ten zážitek úplně od začátku, ale nechtěl jsem vám spoilerovat, co tady všechno na vás čeká. A těch štítů, zbraní, luků a přilep je tady ve hře opravdu hodně, a takže doufám, že i to se vám bude líbit a doufám, že si to tady prozkoumáte. Jsou tady i easter eggy, jsou tady speciální herní mechaniky, na který doufám budete rádi přicházet a budete si je sharovat mezi sebou, abyste věděli. Nenechte se odradit, že ta hra je ze začátku docela challenging, nebo respektive těžká, je to než se to naučíte, a to je principem právě roguelike her. Takže, vážení přátelé, já teďko, co vydám tuhle tu hru, tohle to video, tak samozřejmě na Bizbloku budu čekat, až dorazíte si se mnou zahrát a no a můžeme si zahrát třeba co-op mod spolu s nějakýma z vás. Takže doražte mc.bizblok.cz, ještě jednou to opakuju, tamhle v té tabulce to máte, zatím jsem tu sám, tak mě tady nenechte samotného. No a mimochodem, ještě než se s váma rozloučím, tak tady na Bizbloku je spousta dalších novinek, kromě téhle z té nové minihry, a minimálně lobíčko za to opravdu stojí. No a až sem přijdete, tak se nalekněte. A víc nebudu prozrazovat. Mějte se krásně, já se tady s váma loučím z téhle z té nové minihry, na které jsme pracovali víc než rok a ježišmarja, ani nevíte kolik hodin, dnů, týdnů, měsíců jsem tady utopil čistýho času v tomhle tom, aby tohle to vypadalo tak, jak to vypadá. A doufám, že budete rádi. Budu mega rád, nejenom za like u tohohle z toho videa, ale když třeba pozvete do téhle z té hry i svého oblíbeného youtubera, kromě mě samozřejmě, protože já už o tom vím, aby si přišel zahrát, aby si to zkusil, aby to třeba natočil, streamoval a tak dále, bylo by to fakt skvělý. A nebo to můžete natočit vy, pokud točíte. Budu velice rád, budu na ty videa i sám koukat a těším se, co tady s touhle hrou vykutíte. No a do budoucna se můžete pak těšit ještě na nějaký další updaty a novinky, jak jsem říkal. Takže, mějte se krásně, já se s váma loučím a budu se těšit, až si spolu zahrajeme tuhle hru. Čau, čau.